ta společnost funguje dneska nějakým čtvrtým, pátým rokem a její počátky se datují na vznikla na palubě letadla, které mířilo z Číny do České republiky. Když mi přišel kolega a říkal, ale co když jsme začali učit nějaké dovednosti už u dětí na základních školách? Protože do té doby jsme udělali úspěchy, udělali jsme to úspěchy na středních školách, takže jsme s tím měli poměrně do zkušeností a kolega právě to posunul ještě dál a řekl, pojďme na ty základní školy. Na těch základkách by to dneska mělo fungovat tak nějak automaticky. Existují tam nějaké rámcové vzdělávací programy, školní vzdělávací programy, které operují s pojmy, jak jsou klíčové kompetence, což není nic jiného než nějaké dovednosti. Vy, když studujete, tak určitě předpokládám, že jste se s tím setkali. Komunikace, asertivita, řešení problémů, tajný management a podobně. Hlavně ten time management, který dal mi vidět, že jsem se učil nazad. No, takže roztočil se poměrně divoký kolotoč, kdy začaly vznikat ti loci podnikání kliků, což je de facto loka. Je to dobrodružná hra pro děti, kterou oni prožívají, to říkají, na vlastní kůži. A během té hry se dostávají do různých vývojových situací, které musí řešit. A ke kterým potom dostávají zpětnou vazbu, která je posunuje dál. Ve zpětné vazbě se vlastně učí. Takže hodně využívám zážitku. Rozvíjíme teda děti na poli jednotných dovedností, děláme to už do nich 9 let, takže hlavně naše cílová skupina se čtvrtáci až šestáci na základních školách. A děláme to zážitkou pedagogiku, protože chceme, aby to ty děti jednoduše bavilo. Když jsme dávali celý ten program dohromady, tak jsme si řekli, že chceme, aby to stalo na třech takových hlavních pilířích. V prvé řadě, aby to ty děcka bavilo, a aby se přitom hlavně něco naučil. A to ideální formou, že oni nepoznají, že se něco učí. Takže proto jsme logicky šli po zážitku na pedagogice. Zároveň jsme ty děti chtěli vtáhnout zpátky do kolektivových vrstevníků, posadit je zase mezi ty kluky a holky, se kterými se denně potkávají ve školách, kdy ty budou mít společné zážitky, o kterých si budou moct povídat, něco se společně prožít a zároveň se budou společně učit. No a chtěli jsme to udělat tak, aby to pro ně bylo zajímavé, takže zážitky, dobrodružství, dobrodružný příběh, tajemství, pohady. No a vznikly naše metodiky. My vlastně jsme šli tou cestou trošičku jinou, než třeba tady budou prezentované ty dnešní projekty, za kterými stojí evropské peníze. My přestože jsme měli dost zkušeností s těmi evropskými penězma, tak jsme řekli, že chceme to od začátku budovat tak, aby to stalo na vlastních nohách. Protože jakmile ten projekt jednou skončí, tak vy najednou přestanete mít peníze. Jo? A potřebujete tam generovat nějaký zdroje, abyste ho udrželi. Takže my jsme to chtěli už od začátku stavět takto. A řekli jsme teda, že bude to výdělečná činnost, to znamená nějaký školní kroužek, tak je třeba Milka Maha, jestli znáte, když se ještě nevyšší nějaké děti, které tam ty chodí. A zároveň jsme chtěli, aby to bylo zajímavé pro ty kantory, kteří to budou řešit, kteří to budou učit, takže jsme se snažili pro ně nastavit ty kompletní servis, hlavně podobné metodiky, veškeré pomůcky, které k tomu budou potřebovat a ještě jim za to zaplatit. Takže vlastně v té ceně, kterou děti platí za ten náš kroužek, tak je zahrnuté všechno tady. Toto jsou takové naše vize, co bychom chtěli, aby se v tom kroužku děti naučili, takže chytrá hlava to má nápadů, určitě nezvětšení příležitostí. Když si všechny ty body projdete, tak zjistíte, že se zatím neskrývá nic jiného než ty měkké dovednosti. Protože si myslíme, že od těch měkkých dovedností je tady se krátká cesta té podnikavosti ve smyslu v jakési vnitřní aktivitě, která vás žene dál, abyste hledali pro sebe nové příležitosti, abyste se nebáli těch příležitostí využívat a prostě hledali pro své platy. A nemusí to být ani na poli jakoby toho podnikání. To může to být takový vědecké činnosti, odpovědní řemesla. No a teďka mám tady teda tu pomůcku, abych vám na ní řekl, jak to u nás funguje. My máme zpracovaný dobrodružný příběh, který dětem vyprávíme. Že jsme dobrali takových večerníčků, kteří ten příběh přednáší. V rámci toho příběhu vždycky navodíme nějakou situaci, do které ty děti uvedeme a potom je hodíme, jak se říká, do rytmu. Necháme ten problém vyřešit, vlastně na silama, a teprve potom se tomu zpětnovat. Během té naší výuky, já si myslím na značce, že? Je tam. Během té naší výuky učíme měkké dovednosti, což jsou techniky, které pomáhají řešit požáry třeba v mezilidské komunikaci.
nebo třeba při pracovních nějakých úkolech, které máte, když si nevíte rady, musíte zapojit svoji kreativitu, snažit se najít nějakou cestu, jak to vyřešíte, takže jsou to takový hasiči. Děti se v tom programu stávají lovci, protože chceme, aby měli ty bystré oči, které si všímají těch příležitostí, které jdou kolem nich, a zároveň, aby si uvědomovali to, že mají spoustu schopností, které můžou uplatnit, že ty schopnosti mají nějakou cenu a zároveň, že ty schopnosti můžou dál rozvíjet. Děti mají zkušení učitele, to jsou naši lektoři, my nabíráme lektory z řádky profesních pedagogů, ty jsou tam takový strážci, kteří dohlíží na to, aby všechno fungovalo tak, jak má. A zároveň dětem dávají zpětnou vazbu, protože ten edukační pedagog je tam strašně důležitý. Bez něho to nemá smysl. To je v podstatě o tom jen hra. V rámci té hry jdou děti ve skupinkách, protože je dobrý být s ostatníma na jedné lodi, takže naučíme lidi týmové spolupráci, tak aby si uvědomovali, že ty týmy mají nějakou výhodu a že to může no a samozřejmě v životě se stává, že často ta loď, na které plujete tím životem, tak nabírá trhliny, prostě se okamžitě nic nám nedaří. Tak jsme si ten program udělali tak, aby ty děti měly takovouhle záchrannou vestu, která je potom podrží v těch okamžicích právě, když se jim nedaří. Takže to je všechno a teď si máme.